Ahoj, dneska si ukážeme, jak fungují funkce malá, kč a část. Nebudeme se zdržovat, jdeme rovnou na to. Funkce malá převede všechny písmenka vybraného textu na malá písmenka. Na ukázku z velké Michaely se stala malá Michaela a to samé můžeme vyzkoušet ještě tady. Počáteční písmena testovacího textu se vyměnila na malá. To samé funkce kč. Ta funguje tak, že k vybranému číslu na konec přiřadí značku kč. My vyzkoušíme kč, zvolíme číslo a zde můžeme vybrat desetiny, jelikož u nás v České republice již halíře nejsou, tak se tam většinou píše 0. Tak a vyšlo nám to krásné číslo 1234 korun. Poslední funkce, kterou si ukážeme, je funkce část. Funguje tak, že si vybereme text, zvolíme začátek ořezávání, takže já si řeknu, že v tomto případě chci oříznout pouze křestní jméno. Takže start bude na 1, že to budu ořezávat od začátku a kolik znaků chci oříznout, tak v našem případě by to mělo být, jestli správně počítám, 5. A oříznu se nám Tomáš. To samé ale můžeme udělat i pro příjmení. Děláme středník, start začneme na, když to spočítáme, Tomáš má 5 znaků, plus mezera je 6. A chceme začít teda na Novákovi, takže na 7. znaku bychom měli začít, pokud dobře počítám. A počet znaků chceme 5 a oříznou se nám Novák. Tak to je vše, budu se těšit.